Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu z Arku. Jak jsem řekl už na konci předchozího videa, tohle z toho natáčím hned potom, takže ještě nevím žádný reakce nic. Vím, že budu potřebovat fůru vláken a tou fůrou myslím opravdu neskutečný spousty. Protože chci tady udělat ještě ideálně zastřešený nějaký přístřešek pro parasaura, potažmo i další dina, který si hodlám ochočit. Takže uvidíme, jak mi bude přát štěstí a co tady všechno najdu, potkám, ochočím. Ještě jsem tady neviděl žádného listra, jen tak mimochodem. Zatím naštěstí si jakž takže vystačím s těma mizernýma rádoby skoro znalostma, co mám. Otázka, jak dlouho to vydrží. A zdá se mi, že budu muset asi jako totálně prostě furt něco farmit, dělat, vyrábět, aby jsem levelil, protože jinak absolutně nebudu mít šanci, ale uvidíme. Každopádně, jsem nechtěl špatné tlačítko, vyrobíme si tady nějaký stěny. Nedošlo dřevo, OK. Počkej, ty vlastně máš u sebe jenom... Už u sebe dřevo nemáš, to je špatné, to je špatné. Nevadí. Natěžíme nějaký dřevo. Já se budu potřebovat ještě do ohně. Stěžím tohle, to už mě tady taky docela prudí. Jsem přetížený, no to se taky dalo čekat. Ach jo. Každopádně tohle můžu vyházet. 94 dřeva, to není úplně špatný. 127 tače. To kde jsem to nabral, tolik vlákna? Vůbec nevím. Divný. Takže, chceme nějaký stěny. Stěna, tady. To by mělo stačit, už se aspoň můžu lehonce... Jsem se mohl lehonce chvilkama hejbat. Aha. Ah, výborně. Jsem přesně potřeboval. Odhodíme mu tam nějaký to kamení opět. Abych nebyl až tak těžký. Jo. Už můžeš pryč, dobrý. Nebo už máš volno. Chceme stěny, chceme to narvat sem. Další stěna přijde. Jej, to jsem udělal vošklivě. To jsem udělal ale vošklivě, tak to ne. To ne, to se mi nelíbí. Tohle zbourám radši. Já vím, že je to možná škoda dřeva, ale tohle se mi fakt nelíbí. Tak, uděláme další. Skoro, že nemůžu víc. Osmička, můžu se hejbat zatím malinko aspoň. Tak. Výborně. Někam dejme tomu sem. Tak. Rovnou na to pácneme stěnu, a to je trošku mezírka, ale to mi vůbec nevadí. Tak, další to už uděláme takhle. Tak, nevím, jestli je to pravý úhel, budem předstírat, že jo. I kdyby nebyl, opět je mi to jedno. Tak jo, a chceme další dřevo. Chceme další dřevo, protože... Nebo, jak mi to vychází na stěny? Tam zase nemám třísky, ale třísky by měl mít. Tak ty by si měl mít furu třísek přece, ne? Až další level, to je výborně. Ano, super, třísek, spousta. Takže, vyrobíme si tady. Uvidíme čtyři, jak to vyjde, to jsem nechtěl.
Chtěl jsem tohle. Jo, no to funguje takhle. Ono to funguje takhle blbě, OK. Jako já jsem slyšel lecos o tom, že Ark je poměrně specifická hra, ale že až tak to jsem úplně nečekal. Tak. Někam nám to trošku zatáčí, ale to taky, vem děs. A já bych to tady tak jako lehonce ještě ohradil, aby to nebylo úplně až tak jednoduchý. Já si nejsem jistý, jestli to mám udělat jako jeden nebo dva. Tyhle ty předěly. Jako když sem dám dva, jako plisnout ho se můžu, jako to je podle mě nic proti ničemu. A to teda vypadá hrozně. Jak to bude vypadat? Já nemám surky. Když tam nechám takovouhle mezeru, jak se tam vejdeš? Ukaž mi, jak se tam vejdeš, jak budeš schopnej. Tak, tady se otočíš, to je dobrý. Ale potřebuješ mít hodně místa. Dobře, OK, tak jo, necháme to takhle. Já si ho nechci nechat zabít, ale... Víte co, on je hrozně vtipný. To byl Oviraptor, že jo? Určitě to byl Oviraptor. Naprosto na beton. Protože nic jiného by přede mnou nezdrhalo. A jinak, já se tady chci pustit do nějakého trošku menšího průzkumu, jestli tady najdu něco šikovného. Já bych třeba chtěl i tu Filamiu, vážně. Já vím, že asi úplně k ničemu, ale... Přinejmenším je to batoh. Tady nevidím nic moc. Co je tamhle to? Trajk? Vypadá trajka. V lese. OK. Já se zkusím zase podívat tam nahoru. Vidíme, co tam bude. Mimochodem, co mám vlastně všechno u sebe. Furu třísek. Nějaký dřevo. Dřeva mám hrozně málo. Natěžím aspoň nějaký dřevo, když už jsem tady v těchto končinách. Aby se měl přinejmenším do ohně. OK. Dobře. To je to, co se stává docela jako pěkně. Já si samozřejmě časem nahradím nějakou tu stavbu, ale hádám, že buď se někam přestěhuju, nebo... Já vlastně ani nevím, jestli se mám někam stěhovat, nebo jestli zůstanu na místě. Jo, určitě do zdraví. A chci úložný box. Ten je pro mě teďko taky hrozně důležitý. Hrnec na vaření by byl fajn. Tady krásný parasaurus. Jinak vidím tady tohle a tohle, ty by se taky hodili samozřejmě. Ten parasaurus byl ale fakt hezký. Tak jo, co můžu dropnout? Dobře, dropneme nějaký dřevo. Dobře, dropneme i... Se nemusel dropovat, to jsem mohl sníst, jo, ale... No, vida, už aspoň můžu chodit. Jinak ten mortar by jsem si mohl teoreticky vyrobit, já akorát teda se budu muset fakt odložit. Ale chci si udělat tu bednu. Může, co potřebuji na bednu? Bedna, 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 nevidím jí. To bude někde na začátku, tady je. Tu určitě chci. Bedna je fajn. Kolik máš? Ty máš u sebe 35 kamení.
To není mnoho. Tak, tady si určitě vyrobíme bednu. Takže bedna přijde semka. A přijde do ní vlastně všechno, co nepotřebuju aktuálně teď. Teď jsem šíleně těžký a vůbec nevím čím. Tač, tak tím to není. Dřevo, to si nechám u sebe. To takhle vrazím akorát semka. Půlku vrazím sem. Dobře, tohle sem, tohle sem, pojď. Dobře, čárkou ke mně, tohle sem. Klidně to zapal. A co mi to maso dělá? Tohle můžeme všechno naházet sem. Narkoberísky taky, tohle taky. Tohle taky, pochoreň taky, tač taky. A dřevo taky, tím pádem budu krásně odlehčený. Necháme si u sebe akorát šípy. A co jsem ještě chtěl vyrábět? To je ta otázka. Tohle 65 šutrů. Takže rozmátíme šutry. To mi tady stejně docela jako vadil. A dokonce mám jeden kov. Tak. Ty máš všeho dost, já se vemu ty tvoje šutry. 82, to je docela na pohodku. A chybí mi k tomu 15 kůží. Pro ty se skočíme domů do bedny a bude to úplně krásný. Co to bylo za zvuk? Tak. Jako jo. Jako jo. Tak parasaur, jako jo. Já vím, že je malej, ale toho chci. Tamhle ptero. Taky moc hezký. Mám nějaký bobulky? Nemám bobulky. Ty máš bobulky. To jsem nechtěl úplně, ale to nevadí. To jsem nějaký bobulky. A máme tady ještě bolu. Co jsi za level? Pětka. Tak. OK. Tak tohle je dobrý, to se mi líbí. Tak, vrazíme mu to rovnou. Výtečně. Pochočil jsem tak parasaura. Ty jo, tak to mám radost, tak to je krásný. Chceme. Chování, tady to je. Nízký, chování, útok na cíl, neutrální, pod za mnou, tohle máme toho ptera, já u sebe teďko žádný maso asi nemám, já u sebe žádný maso určitě teďko nemám. Mám, pojď, dej mi nějaký. 21, to bude stačit. Úplně na pohodku. Wow. Tak tohle je paráda. Tak jo, zabni si, máš určitě hlad. To jsem nechtěl. Jako ptero. Ale ty máš u sebe narkoberis? Máš, výborně.
Hlavně, že si už můžu vyrobit moždíř, jako já teďka na to úplně takhle kašlu. Tak, super. Tak, torpor. Upadá docela rychle, no. A nějak nechce hladovět. Mrkneme se, jak jsme na tom tady s kůžema. S kůžema jsme tu na tom docela dobře. Co potřebuju? Co všechno potřebuju? Parasaur. Kůže 80, vlákno 50, to mě to nebude stačit. Na toho tak parasaura. Ho, co budou střílet o jedno sedlo, jako to se nedá nic dělat. V pohodě, OK. OK, dobrý, nedá se nic dělat. Mortar. Kůže 15, já jsem blbec. Chtěl jsem je takhle. Véčko. Mortar. Tak se ukáž, jak na tom si. No, už to tady dlabé. Zatím plus dva levely dostane. Což mi teda až tak úplně nevadí, to je v pohodě. Jaj, tak to mám radost, to je hezký. To je fakt hezký. Co se stalo? Já jsem ho zničil, nebo? Co se stane dvojklikem? Jo, aha, já jsem si ho dal na lištu. Jasný, jasný, už to chápu, už to chápu. Tak, paráda. Se můžeme dát zkažený maso, můžeme sem dát narkoberry, zkažený maso, můžeme sem dát zkažený maso, narkoberry, pojď. A chceme vyrobit všechny. Tak, se budeme trošku aspoň levlit. Jak si na tom? A jo, vypadá to, že asi to bude. Masa máme dost. Jak si na tom ty? Tak, jídla máš určitě dost, to je fajné. Ty máš jídla taky dost, což je úplně bomba. Takže, ty jsi samička. Pojď, já si tě takhle vezmu dovnitř. Zaparkuju tě takhle sem. Uvidíme, jak potom budu vycouvávat. Máš level, paráda. Já si chtěl to sedlo k sobě. Vezmeme si sedlo. Osedlat. Šups, sem ne, sem. Kostým nechcem. Nasednem. Tak, parasaur. Tak to mám velkou radost. Hele. Ftero ochočenej. Paráda. Nazdar, chlapče. Takže maso máš, já se na tobě projedu, kdo ví, vždy, samozřejmě. Povolit putování, chování, útok na cíl, neutrální. Ono tě asi něco zabije, já vím, ale tak co se dá dělat. Ale následovat mě každopádně nemusíš. Počkej, a kam si jako jdeš? Jako jsi skoro mrtvý, a kam si jako jdeš? Jo, on se tady jako bude takhle procházet a bude to tady hlídat. Tak jinak, tohle ne. Tak někde se tady kicní. Jo, ty seš proletět někam dopryč, ne? Určitě. Ach jo, tak putování nebyl dobrý nápad. Chování. Vypnout putování. No tak, když jsem mu to...
Ježíš, ale s tím je vážně štve. Tak. Ha, výborně, prošlo mi to. Paráda. Takže, pojď. Pojď za mnou. Tak. Kde jsi? Tady. Semhle někam se kysni. Tak. No, blíž to nešlo, mně je to úplně jasný. Tak. Vlastně hajzlík mě tady bude asi otravovat dlouho. Oviraptor bláznivej. Velikonoční. Kadící vajíčka. Tak, zdrhej. Nechci tě tu. A to vajíčko, oni jsou hezký, ale jsou úplně k ničemu. Hej! Hajzlíku! Hochu, teďko si neudělal dobře. Pač, teďko tě tady brzdí parasaur. Jo, oviraptor, fakt že jo. Bunny oviraptor. No jo. To jsou taky takový fešáci. Takže, máme teda za dnešek dva dny. Zajímavý na tom je, že toho, kterého jsem chtěl, tak toho se mi fakt jako nepovedlo. To je tady horko všude, to je hrozný. Jinak, který mám někde u sebe, ještě furt tahám ten kov. Taky není úplně optimální. Tak co jsem chtěl ještě vyrobit? Chtěl jsem odsud už asi aktuálně teď momentálně nic. Takže už čekáme akorát na další engramy. A chtěl jsem se podívat, jo, kůže budu potřebovat. Takže se podíváme někam nahoru. V ideálním případě tam najdu... No jo, že se ti to nelíbí. Tam najdu nějakou tu Philomiu. Philomiu. Já furt jako nevím, jak se to čte pořádně. A což doufám, že se stane. To horko už mě taky začíná trošku vadit. Čili když vlezu do vody, tak mě tam něco sežere. Raptoři, tak tam jako ne. Z raptora mané. Trike, level 4. Což je pro mě ještě docela hodně, tak mimochodem. Tak, schválně, podívám se na kousek do lesa. Ještě nejsem tak daleko od baráku, tak to by nemuselo být tak hrozný. Jediný, čeho se bojím, jsou nějaký hmyzáci a podobné věci. Zatím. Protože nevím, co mě tady všechno může čekat. Když teda přes ten déšť vidím úplný kulový. Takže je tady všude takový horko. No, vydají po dešti, paráda. No. Je tady lecos. Kromě zvířat. Takže je tady docela solidně mrtvo. Tam, že jsem se vydal ještě předtím na takový průzkum, jako předtím, než jsem začal natáčet, tak na mě vybafla titanboa. Taková krásná, zelená. Neviditelný dodo. Takže sekerka. Ale zdá se mi, že jsem nějaký efektivnější v tom sběru. Kůží a tak, celkově. To je dobře. Tak. Absolutně netuším, kde jsem. Do
Dodo. Dilopo. Dvě dilopa, trike. Má hezkou barvu. Má hezkou barvu, ale bohužel Dilopo je trošku tak nějak pro mě se mi zdá zbytečný. A já bych o něj stejně přišel, kdybych ho se tam nechal jako hlídacího. Tak co, plivneš? Dvacet pětka. Ale taky moc hezky zbarven. Oni jsou hezký, jako. Já mám fakt z toho chutí si prostě nějakýho ochočit. Už jenom proto, abych prostě ho měl ochočený, že je prostě hezký. Ale tím, že byly dva, tak to bylo trošku takový složitější, no. Tak, sedlo na toho parasaura, co mi tam chybí. Kůže mám, takže už mám dřevá vlákna. Ty si ještě tak dofarmím někde u sebe. Každopádně, když už jsem v těchto končinách, že bych si nějaký ochočil. Já teda nevím, kolik mám u sebe šutrů, jo? Zjevně dost. Bylo po pětka. A to je třeba takový ošklivý, jako. To je takovej... takovej bez barvy, no. Ale jo, tak... dejme tomu. Ono to padne docela rychle. Tam ho tam vrazíme jenom takhle trošku, to bude stačit, on to zkousne během chvilinky. Uvidíme, na koho přijdem. Tamhle je ten trike, toho se takhle určitě neochočím, to je mi úplně jasný. Zrušit. A prosím tě, ty si hoď. Chování, postoj, neutrální a chování. Se je prosím tě nízký. Jo, drž se u mě. Co ty? Ty jsi taky ošklivý. No jo. Ty jsi ošklivej. A ještě k tomu jenom trojka. Jsem mu projela škrkem, ty jo. To je ona! Fiomia! Dva kameny. To je Fiomia! Tak, level. Engramy pořešíme pak. Kolikátka si? Čtyřka. Nevadí mi to, vůbec mi to nevadí. Já už asi nemám bolu, ale... co potřebuji na bolu? Já teda nevím, jestli na ní funguje vůbec bola, jo. Dobře, zkusíme to nějak uběhat. Aha. Nechceš po dvoru, že ne? Ne, po dvoru ne. Pojď. Jsi úplně blbá. Jsi úplně blbá. Nechci se někde seknout. Tak padni. No, heuréka, konečně. Ty budeš určitě bíložravec. Tak, pak ještě dotáhnu domů, to bude jaký sranda. Já si ještě tak udělám ještě jedno sedlo, kůži bych měl mít. Jo, chraň mě.
Zkusíme. Bláznivý pták. Plus jeden level. Tak pojď. No pojď. Jsem tam dal nějaký bobulky, on se mezi tím ochočí. Zase něco sežral, ty. Hajzlík. Jo, on už to sežral, dobře, OK. Dám mu toho víc. Ono to zblajzne. Tak, máme Fiomiu, výtečně. Teďko ještě přežít toho ptáka, to bude... To bude takovej porod. Potřebujeme dřevo. Potřebujeme jenom dřevo. Ve... Vyrábět... Sedlo na Fiomiu. Ve... Mám dřevo. Udělat si oštěp, aspoň jeden. To je hrozný... Hrozný hajzlík. Tak. Nasruj mě. Ten jde po mně, to je v pohodě. OK, dobrý. Zkusíme. Posedlám... To je takovej mrzák. Uj, už ten mlátím do svých. Dobře, jdeme odsaď. Jestli donesu Dila, tak je mi to úplně jedno, ale... Už tak něco sbírat. Klasickým útokem teda zjevně ne. Výdrž má teda úplně na prd. Cčka nemá nic, prvým nemá nic. No, bylo na mě teda zjevně úplně kašle. OK. Bobulky, máme tady nějaký... Tak mě zabije raptor. Že se mi rozbije tohle, no to je skvělý. Já ho zabil. Jo, jen si dej. Víc si dej, klidně si dej víc, pohoda. Ty jo. Tak tohle jsem nečekal. Nemám surky, přišel jsem o tu Filomiu. No to je paráda. Kvůli jednomu přiblbýmu ptákovi. Myslím, že mě to nechalo to sedlo. Ach jo. Tak sníme si tady něco, asi taky trošku uzdravím. Dilo to přežil, ten se uzdravil, vypadá to, že taky. Dám mu něco do HPček. No jasný. Pášulka, jako jo, jako pomoh mi. Pták jeden bláznivej, odpornej. Mě fakt zajímalo, co se proti ním dá dělat. Pazourek vlákna, OK. Tady zase sebrali fůru věcí, to je v prčicích. Vlákna, vlákna. Dejme tomu, pazourky. Tak, to by mohlo stačit. Ach jo. Tak, opravíme si tohle.
Jo, ty jsi udělal bobek. A level 8 už, jako to není tak špatně. Ale tamhle vidím, že tam sedí ptero, takže to asi budu tam někde bydlet. Listro! Je! Yeah! Tak to jo. To jo. 11, to je krásný. Tam je nějaký další ptero. Teda ptero. Parasaur. No, tempora na dvě bobulky, to bude úplně nádhera. Budeme mít listra, je. Yeah. Oni jako moc hezký většinou nejsou, ale... Ale to takový, ty takový milí, když to člověk vidí. Tak už budeš mít hlad? Tak jo, máme listra. Pomazlíme se rovnou. Tak, prosím tě, chování, vzdálenost, nejnižší a prosím tě, ty budeš pasivní, jo. A dej za mnou, dej za mnou, paráda. Trajek, to je ta čtyřka? Jo, to je ta čtyřka, přesně tak. Ty jo, tak jsem našel Filomiu a jediný, co mám aktuálně, tak mám dvě sedla, no. To je skvělý. Každopádně... prosím tě, ty... Tak, tady zůstaň. Ty půjdeš ještě se mnou. Já si tě vemu takhle dovnitř. Pojď. Pojď, no ta víš, že já. Pojď sem hezky. Tak. A zůstaň, jo? Pašulka si. Moje hodnej listro. Paráda, je, tak to mám radost. To je vlastně první listro, který jsem tady viděl. Tak. Ty se o sebe asi postaráš, předpokládám. 17 masa, to není tak hrozný. Co ty? Jo, jakože to bez zvedne, když se pomazlí. Jo, ty máš dva levely. Paráda. Takže určitě rozdraví. Sedmička. Ty levely ještě nemáš. No zase to má jako blázen, to je úplně, úplně špatný, jo. Je tu zima, předtím bylo horko. Ach jo. Zdraví. Výdrž 150 sekund, to mi nepřijde zrovna moc. Já reálně jako nevím, kolik je čeho hodně, kolik je čeho málo, jo. Takže to je takový, že se mi to špatně určuje. Mám u sebe nějaký dřevo, trochu, jo. Jo, maso si vemem. Tohle si taky vemem. Trošku to tady zapálíme, ať je tady trošku teplejce, hlavně ať je tady vidět. Uhlí se vrazíme sem. Narkoberísky, ty přijdou jinam, tohle to přijde dropnout. Druhý sedlo přijde sem. Kůže se můžu vrazit teoreticky taky. Když počkej, já jsem chtěl na něco, já jsem chtěl toho druhého parasaura. Ale ono těch kůží ještě potom bude víc. To je v pohodě. Maso si můžu nechat u sebe. Teď si vrazíme asi sem. Co se to tady děje? Nějaký binec? Tady někdo chtěl přistát nebo co? Tak, dáme si dělat... To je jedno. Dáme si dělat další narkotika. Tak, tak a... To jsem nechtěl. Aha, on to má hroznou spotřebu těch narkoberries. Mrknem se, jestli u sebe nějaký nahoru nemají. Ty teda ne. A ty taky ne. No, to se nedá nic dělat. Ale každopádně,
Já tu mám nějaký engramy nerozdělený a nevím ještě pořádně, do čeho půjdu. Já se na ty zvuky budu muset zvyknout. Takže tyhle ty sedlo na Pachyho. Já už jsem ho tady potkal a nevím reálně, jestli se ho chci ochočit nebo ne, ale jako reálně by se asi možná hodily ty dřevěné stavby a trošku si to předělat. Akorát se mi do toho popravdě řečeno moc nechce a nevím, jak moc je to důležitý. Záhonky asi jsou zbytečnými přijdou. Panák mi přijde zbytečný. Hrnec na vaření, nevím, dřevěný ký, na co je dobrý. Sečná zbraň, která je vynikající k omráčení cíle. Na krátkou vzdálenost. Jako to je jako myšlený, že jako to je něco jako torpor na blízko, jo? Nebo nevím. Trvanlivost. Poškození zbraní 100%. A kolik má teda to, ten oštěp? 100%. No tak... Nevím. Reálně. Přijde trošku zbytečný. Stojící pochodeň, já to stejně zapomínám, ztrácím. Ale tohle. To určitě chcem. A to si určitě vyrobím. Protože už se mi to stalo kolikrát, že jsem prostě chcípnul a neměl jsem spací pytel. Takže určitě postel. Chce to dřevo, chce to kůže. Dřeva asi 15 by se mohl mít. Ne, nemám. To natěžím. Třísky by se mít mohl. A vlákna by se mít taky mohl. Takže já jdu natěžit dřevo. Kde máme nějaký nejbližší? Zase trošku zvedneme gamu. Aby jsme trochu viděli. Vy i já. Tak pokácíme tady jen z velkých statných stromů. Tak, super. Tam někde padá modrý drop, jestli se nemýlím. Ne, to byl nějaký odlesk. Tam to vypadá. No, jestli je to modrý nebo bílý, já to nikdy nepoznám. A dobře. Třísky, jo, ty máme. Dřevo jsem měl taky. A kůže. Jsem trošku přetížený, ale to úplně jako nevadí, jo? Vůbec to neřeším. A budu zákeřný a udělám si dvě. Na tři mi to nevyjde. Tak, máme dvě, paráda. Tohle můžeme odhodit, to je tuším téčkem. A to dáme asi všechno pryč, ať mě to tady zbytečně nepřekáží. V truhle místa dost. Akorát hnilý maso si vrazíme do hmoždíře. Tak. A jdeme si sem dávat postýlky. Tak koukám, že to jde přes spací pytel. Mě trochu překvapuje. Takže tak. Dá se přesto normálně chodit, dá se přesto normálně chodit. A dáme si sem ještě jednu, protože já se znám a bebe schopnej se tady... to prostě nevychytat víckrát. Tak. Level up. Já už bych to asi dal možná lehce asi i do... Výdrže, hodnosti, protože málo co unesu. A co máme tady? Kožený věci, no paráda. To už zní líp. A když to vemu... Kompostér, oh. Přeměny slámy na kvalitní hnojivo. 7, 14... A 6. Takže jo. Tohle, tohle. A tohle. Kůže a vlákno. Mrkneme se, kolik máme kůží. 9. No to je teda dělo.
Takže vypadá to, že v příštím díle se asi podíváme na kůži a budeme farmit velkou spoustu kůží. Stácí pochodně tady nemám, dřevo nějaký by se hodilo. Aspoň tak jako troška. Aspoň tak jako prostě tady máme ohýnek, jen tak si uděláme na nějaký maso, a se taky přepíká něco. Tak, pomazlíme se ještě potom s listrem, tady se podíváme ještě na chlapáky. Možná asi bych to viděl tady z pohledu osedlenýho tech parasaura, který vypadá teda nádherně. Já jsem úplně zapomněl, že tady vůbec jsou, jako je to krásný zpestření. Já vím, že se na mapách pivou často textega tady bývají. Ale jako je to prostě můj první. Pomazlíme se tady s listrem. Tady je šťastný, ne, já si vůbec nedivím. Já bych byl taky. Má další dva levely, dáme mu to určitě do zdraví. Já to tady oběhnu ještě i ty ostatní. Máš něco? Nemáš. Máš, výborně. Hodíme ti to určitě do zdraví, 9. level. Počkej, ty jsi vlastně... Takhle, my jsou to obě samice, ale to vlastně jedno, protože samice... motek a normální se jakoby nemůžou spolu pářit, takže... To je taková trošku nevýhoda, no. Tak, určitě zdraví, a pak už mu budu dávat něco málo do nosnosti. Hele, jako, nechceš ale jít přece na trošku menší vzdálenost? Pojď někam a kecni se někde tady. Počkej. Ne. Ale no tak, pojď. Chování, zelenost, nízká. Tak, kecni sebou někam. No vida, pašák. A tady prostě zůstaň. A odsaď se už ani nehni. Tak, paráda. A zase už to video je delší, než původně mělo být. Jak jsem na tom vlastně tady v inventáři. Máme spoustu vařeného masa, to je dobře. A nějaký si asi nechám tady. Když se zkazí, tak se zkazí. Jako až tak úplně mi to žíly netrhá. A vrazíme sem ještě dřevo a bude to fajné. Tak jo. Máš další level? Nemáš. Co znamená ta šipečka? Jako, jo, že ostatním, jakože těm, co jsou v dosahu, takže zvedá levely. Dobře, tak jo. Tak pojď. Jsem blíž ke mně. Tam to je krásný ptero. Toho se ještě zkusím ochočit. Já teda asi nemám, na bolu. Ale věci. Co potřebuju na bolu? Tady je. Kámen, kůže, třísky, vlákno. Pojď, jdeme. Kámen, kůže, třísky, pojď. Vlákna, určitě bude stačit půlka. Ve. Bola, vyráběj. Ten se mi líbí. Ten se mi fakt líbí, jakože se mi líbí. A počkám se, až přistane. Pokud neodletí někam úplně do teplých krajin. Protože ve vzduchu já se na ně asi netrefím, to prostě asi nedám. A už jde na přistání. Ne, nejde. Ale málem se schovám nenápadně za strom. On taky. Ale no tak.
Já vím, že tady občas bývá na té pláži. Ty, já to měl zkusit, dokud to šlo do prčic. To mě mrzí. To je on? Takhle to není poznat, ale vypadá to, že jo. Počkat, tak jo. Zkusíme, držte mi palce. Nope. Tak, super. A jdem na to. To je dvojka. Aha. Tak jo, no mám hned tady za barákem. Jdem mu narvat nějaký maso. Nějaký tady je. Je hezký, tak uvidíme. A počkat, tady maso nemám. To jsem nechtěl, Fko. Tady taky není. Tady něco určitě je. Aspoň tohle. Tak, kde pak je? Tady. A on bude určitě najezený. On bude určitě najezený, takže já si sebou vezmu pěkně narkotika. Protože můžem, už tady konečně mám. Rovnou se vezmu aspoň k sobě. Bych reálně taky mohl. Já teda doufám, že je to on, protože já to takhle po tmě fakt jako ne moc nepoznám. Uvidíme. Tak, kde se tady rozpláclej? Tady se rozpláclej. Tak pojď, dáme ti nějaký narkotika. No, uvidím. Jak budeš mít hlad, tak budeš mít hlad. Ale jo, vypadá krásně. Je to teda asi jiný. Ale vypadá moc hezky. Tak já si myslím, že každopádně to bude asi stačit. Jako říkám, určitě to nebyl on. Jako propustit toho můžu kdykoliv, mohl jsem ho zabít, jako mohlo se mi tady spavnout něco hezčího, ale co už. Můžeme se pomazlit s listrem. Paráda. Tak co? Děláš něco? Jako hlad ti, jídlo ti dolů moc nejde, jako torpor jo, ale už si kousnul, si kousne ještě jednou a bude to. A teda zvuky má teda hrozný. No, myslím si, že víc určitě už asi těch narkotik nespotřebuje, takže to už do něj rvát nebudu. Myslím si, že můžu klidně odběhnout domů. Gamu bych srovnal. Ty, já ještě jsem tady tu ohrádku udělal, protože jinak bych měl asi možná trošku problém. Tak, mrkneme si tady, jestli tady mají všichni všechno, co potřebujou. Masa máš dost, level ještě ne. Ty máš level, takže to by už to dáme do výdrže. Ty už potřebuješ být výdržnej. No jo, desítka level. A ještě takový fešák, takový červený žíhaný. Jsem teda zvědavý na tamtoho. Tady nic a tady máš level.
Do toho zdraví asi. Alistro, ty máš jednak co jíst a ještě tě dáme tady do zdraví. Paráda. No jo. Začíná den. Tak co ty? To by se nějak nechce. Co je tohle? Já jsem zvednul malé pupu. Tak jo, no. Tak zkusíme tohle trošku urychlit. Tak si kousni. Já se chci na tebe podívat, jak vypadáš ve světle. Teďko tady vidím aká rozplácnutý packy. Děkuju, no paráda. Zrušit. Tak, prosím tě, důležité věci, jo. Prosím tě, půjdeš na nízkou. A zpět. A budeš neutrální. Tady. Tak. Tak pojď. Pojď, ochu, já se na tebe podívám. No, zkus někde kysnout. Jako je to jiný. Definitivně je to jiný, než co já jsem původně chtěl mít. Ale myslím, že se mi taky líbí, ty jo. Sedni. Tak, sedni. Tak je pašák. Ty jo, ale ten je fakt hezký. Takovej. Hodně zdobený, jako ten je vážně hezký, ten se mi líbí. Ten se mi fakt líbí, ten je dobrý. Tak. Zase spousta hodin. Já někdy můžu zase pomazlit. Jak dlouho to trvá? Ono už je 19 katalistro, ty báho. To je dobrý. Když se vím, jak jsem začínal. Dvojka, to už je desítka. Idylo dokonce. Už tady taky jde. Ale víš co? Ať je zvednu damage, jo? No jo, to víš, že jo. Pašulka si hezký. Vlastně ten parasol je taky hezký. Má zajímavou barvu. Takový úplně zářivej. Ale je to dvojka, takže jako ono není moc co s ním. Jenže já ho nedoběhnu. A šípy nemám. No vidím. Budou nějaký kůže. Paráda. Dvojka parasaur. Ty ani nebyl krvavý, jako když jsem ho zabíjel. To mě docela překvapuje. Takže maso kůže. Paráda. Teď budeme potřebovat ještě tunu. Tak, zase hodinový video. No, že mě to nepřekvapuje. Tak jo, takže já bych to tady asi ukončil. Tady bych dal do našeho nového přírůstka nějaký další maso. Ať má. Dal bych do tady našeho stávajícího přírůstka nějaké další maso. Ať má. Dal bych do Dyla nějaké další maso, což je trošku zbytečný, ale budíš. Ať má. Vy máte dost.
Blister má taky dost, ještě pomazlit. Já se to tady ještě v rychlosti oběhnu, jestli někdo náhodou nemá level. Protože pomazlení s listrem je prostě levluidní. Ty já reálně nevím, který z těch vterů se mi líbí víc. Jako u těch parasaurů, tam si troufnu říct, že se mi víc líbí tenhle. Ten typicky prostě jaká, že je tak barevný, jak je barevný. Ten tech vypadá nádherně, ale prostě je to Textego, takže jo, mohl jsem ho zabít na součástky, ale já to ještě na nic nemám. Dobrý, takže budeme pokračovat v příštím díle s cháněním obrovský spousty kůží, protože přeci jenom výroba těchto obličků je docela drahá. Když teda koukám, že ne tolik, jak jsem očekával. Takže já si to rovnou asi vytvořím. To jsem překvapen. Ale budu mi čekat ještě další jiný, takže bude toho víc. Něco budu vyrábět. Nevím, co všechno přesně, ale něco půjde. O, vypadá za pěkně ta zbroj. Tak jo, takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru. Pokud nemáte, dejte odběr. Určitě pište do komentářů a ty jo, nějak se rozrůstám. Někdy příště.